celou zem, bratři sem, rychle bratři sem, pojďte rychle bratři sem, bratři, ještě místa je tu dost všem. Náš koutek sjíždí, je slyšet výšťal zvuk, když rakot kol se blíží, je slyšet vozů, bratři sem, rychle bratři sem, pojďte rychle bratři sem, bratři, ještě místa je tu dost všem. Vlak jediný je na cestě a žádný jiný vzhled, je navždy ztracen každý, kdo zůstane teď zpět, bratři sem, rychle bratři sem, pojďte rychle bratři sem, bratři, ještě místa je tu dost všem. Bratři sem, rychle bratři sem, pojďte rychle bratři sem, bratři, ještě místa je tu dost všem. Umí. Oblaka letí v nás, dalekou neznámou cizí zem. A večer vždy přemýšlím, kam se ztrácí jasný den za modrým obzorem. A večer vždy přemýšlím, kam se ztrácí jasný den za modrým obzorem. Vítr zní dalekou krajinou. Hola, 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 srdce mé potěší písní svou. Kde se zem s nebem slíká a jak tam cizí zem vypadá. Vítr tam poletí a mě říká, pojď se mnou, touha zpátky nedá. Vítr tam poletí a mě říká, pojď se mnou, touha zpátky nedá. Hola, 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 vítr zní dalekou krajinou. Srdce mé potěší písní svou. Umí. Jezdí parníky, když tam přijdeš zásadí, to všecko veliký. Je to fakticky hrozně praktický, přijítám mám umět anglicky. Dobrou noc, najít výborně, alright, Konrad Vajt, už je offside. His master's voice, Yankee Doodle, máš apetit, do pusy 100 kilo, 500, patent, husa troubě happy end. Co Buffalo byl, jazdil do kobil, za to by si dneska koupil automobil. Cowboy na koni už se nehoní, ačkoliv mu horka nevoní. Dobrou noc, najít výborně, alright, Konrad Vajt, už je offside. His master's voice, Yankee Doodle, máš apetit, ten si šmůr.
vaně, babička na mě, šeptá pananě, až klisty žiju nájemně. Dobrou noc, night, výborně, all right, Konrad Vajt, už je ho znají. It's not a voice, jinký dudl, máš apetit, ten študl, dokusej stonky, věcem, patentě, a ten husa prouběhl pět. Nejde moc říkat. Je to tam v podstatě řečeno i s tím obrázkem. Já jsem to dělal samo sebou s velkou radostí, protože už v té době si vědělo, že nezůstane jenom při tomhletom originále, ale že se z toho budu dát pamětní medaile. Což se stalo. Já už nepamatuju, jestli byly 3 nebo 4 postupně vždycky po 5 letech. V každém případě tohle je jedna, myslím, vůbec první. Tu poslední, nebo respektive předposlední, má poprvé. Takže to je můj vděk za to, co mi Foglar do života dal. Tak já jsem se mu vděčil tímhle s tím. A my děkujeme Plutovi. K 80. výročí přístavu Volá, jak jsem uvedl první vydání Hošer Bobří řeky do komiksu, tak toto bude komiks Přístav Volá. Nazval jsem to teda původně, tak jak pan Foglar si to původně pojmenoval. Jmenuje se to Modrý život Jiřího Držana. Ale to je jenom obálka zkušební, tam se bude opravovat text a tak dále, je to takový jenom jako narychlo udělaný, aby jsme to tady dokonce popis vzadu ještě ze starý Hošer Bobří řeky s nějakýma retušema a tak dále. Tak jelikož pro obchod to prostě nebyl dobrý název, tak teda vybrali Přístav Volá. My všichni to známe pod Přístavem Volá, tak toto vyjde, potom má to teda vyjít v říjnu, i když já jsem teda v permanentním nasazení a je to ještě z části teda rozdělený, tak nevím, ale nicméně se pokusím to teda stihnout. To je řádově asi přes 2000 okýnek, na kterým okýnku jednou jsou, já nevím, od jedné postavy až přes 10, kde každá má nechty, vlasy, stavby jsou se všema střešníma taškama, se všema dlažbama. Tak to je jenom tady k tomu, co uváděl Vobr, že teda bude to. Teď další věc, kterou já už jsem tady minule, nebo respektive jsem pak udělal jakýsi rituál toho, že bych teda chtěl, aby se to permanentně každý rok opakovalo, tak mně se podařilo, já nemůžu povědat tomu tu historku, nicméně se mi podařilo zhudebně, protože jsem našel u jednoho obrázku Foglarův text, který samozřejmě je to historie kronika ztracené stopy, kde byl text, který všichni známe, pojď se mnou tam, kde oblaka, nebe a tak dále. Tak já jsem, když jsem ten obrázek hledal, tak jsem k tomu našel prostě ten inkriminovaný obrázek a zjistil jsem, že tam u toho jsou napsané akordy. Já jsem to kdysi zhudebnil, tak teď se vám to tady pokusím jako předníst. Pojď se mnou tam, kde je nebe vysoké a modré, je oblaka bílá, rychleji než kde jinde plují. Slyšíš tu píseň větrů v korunách borovic. Slyšíš tu píseň dále v zábradní. Tiše a velebně šumí hlavy stromů. Záře sluncem červená stéká po jejich rozpukaný stromek a vůně pryskyřicem tě omání. A večer oheň táborový, tam do tmy, tak nevím, co tam je, a vyvolá to
tobě pocity, které otřesou tvou duši a vyvolá v tobě pocity, které otřesou tvou duši. Kdysi Oklahomou jsem mýval mladý, vyprávěl mi dět. Každý cowboy po ní jezdil, když se vracel. Už se v sedle houpal a svou píseň pěl. Lady, oh lady, oh lady, oh lady, oh lady, oh lady, oh. Mnou se modré hory, na nich táborové ohně vidět jest. Kolem kamarádi cowboyové sedí, její píseň, která navrací se svět. Lady, oh lady, oh lady, oh lady, oh lady, oh lady, oh. Tady bylo zmíněno, Milan Teslevič kreslí komiks a měl by ho dodělat v říjnu a od července po dobu červenec, srpen a září bude v Praze probíhat stejnojmenná poznávací hra, která se jmenuje Přístav Vola. Jejími mediálními partnery budou Staroměstské a Malostranské noviny, ale také internetový magazín Bohoušek, takže budete-li od července sledovat některé z těch 3 médií, tak se dovíte relativně jednoduché soutěžní nebo herní úkony, které bude nutno splnit. Vyhodnocení této soutěže nebo hry by mělo být na přelomu září nebo října v některém z pražských přístavů, čili přístavišť, a pokusíme se to dokonce udělat tak, aby to proběhlo i s potenciálně možným křtem nebo prezentací komiksu Přístav Vola. Takže to jsou 2 informace k tomu, co jsem chtěl. Děkuju. Slávku, ještě třetí. Díky Slávkovi zde máme zakopán na tajném místě kámen odkryváně. Slávku, díky za to, že jsem tenkrát převedl. Takže další památka, ještě si šáhnu na něho, je tady tradičně schován, zakopán. Takže taková věc, kterou jste možná neznali. Je to po několika letech opět vytaženo ven. Měl být přivezen mnohem větší, ale byl jsem na Slovensku s nákladáčkem jenom sám a žádný 100kilovej jsem nezvedl. Tak to mě malý napadlo na malý. Ano, z technických důvodů si měníme místa mezi náma, nemusíte vědět ani proč. Musíte vědět. Nebudeme mít prozrazovat, že jde o to, že to neumíme. Takže to neumím. Pardon. No takhle to je. Ale jsme kamarádi. Dvojky. Jo, to je na začátku dvojky. Věděl pan Cicero. Opravdu taková foglarovská písnička čistě oddílová, to se jinde tak nespívá. A druhou sloku opravdu složil, tam dosložil, jestli, jo, tak to věděl pan Kakadí, je tam to vymyslel. Věděl toho vícero, veku pro nás vymyslet tábor na sever, západ, východy, neseme do lesů zdraví.
Sám se radovat na sever, západ, východy, do lesů zdraví, kdo tábory vymyslel, že měl dobrý nápad, že měl dobrý nápad. Ty medaile taky dali. Řekni, jak je to. Dobře, dobrý. Já se bavil s Pískem a fotografové knihy, oni to můžeme zmáčknout hromadný. No, pojďte, fotografové knihy. Jsou tam všichni, někdo? Oni ještě tady chybějí, oni se k vám přidají hned. Tak to už se rozbíhá. Přátelé, děkuji vám za vytrvalost, rovnou. Skopněte mě někdo dole, nějak. Umíme.